Okolo hradišťa voděnka teče. Jde k nám šohajek, co si mě nese. Nese mě lásku, svázanou v šátku. Milovala som ťa, svatý obrázku. Otevřením dveří do Yukonu zůstávají za nima všechny moje problémy, všechny moje starosti, všechny moje strasti. Čo pre teba znamená tá práca? Baví mě. V čom? S těma lidma obsluhovat, srandy dělat, poslouchat i ty jejich problémy, strasti, srandy. Prostě mě to baví. Ježiši, ta piča. Toto je stíná stránka mé práce. A toto tam ukáž. A podívej sa, ešte nakameruj ty sponzory tam. Čiže Yukon je teda taký ten zábavný svet pre teba. Ano, pro mě zábavný svět. Aj Slavy, jak sme... Já chci být prostitutka. Já bych si ale nevydělala ani na slanou vodu, protože ti debili, co sem chodí a já když to vidím a oni řeknou, že jdou do bordelu, už to by mě píča zdrhla. Co si myslím o Slávce? Slavinka je to sluníčko. A abych pravdu řekl, tak já do tyhle hospody chodím jenom tehdy, když je tady Slávka, protože tak to mám takové pohlazení jako na duši a je to příjemně stravený večer, jo? Já sem chodím jedině, když je tady ona, když ho chci, jinak sem nechodím. Dobre, ďakujem. Milovala som ťa, bolo to špáso. Vášeň jsem začala mít, co jsem nastoupila do Rotundy hospodu. Čo je Rotunda? Čo to bolo? To byl můj bývalý bar, ve kterém jsem byla úplně nejšťastnější a ze všech svých štamgastů jsem si udělala rodinu takzvanou. Jo, a je jako vášeň, kterou jsem ještě měla v tomto věku, že jsem svým štamgastům skládala ke kulatým narozeninám básničky. Jen já skládám básničky, ale dokonce i mě byly složeny. Toto je dokonce píseň, ale bohužel ji zpívat neumím. Je ve mně smutek veliký, teď chápu, co se říká, že láska nezná okliky, na první pohled vzniká. Mně jeden pohled nestačí, chci jich mít 1000 do roka, neboj se, já nepláči, jen něco spadlo mi do oka. Když jsem vás viděl poprvé, Vy jste mi přešla do krve a v chladném srdci cynika nastala panika. Srdce bylo velmi srdečné tady to, co mi napsal. A že to napsal pro mě, tak to je... Pro mě jste pohled nenašla, vy jste se na mě vykašla. Cítíš k němu něčí? K Vítkovi cítím, se k němu můžu já cítit, no. Je to jako štamgast, jako každý jiný. Od dětství mám neustále víc kamarádů než kamarádů. Z těch mužských kamarátů je mezi nimi jeden, o kterém jsem hovorila, z slávných českých herců s kráľovským titulem. Tak s královským titulem, tak to byl taky můj velmi velký kamarád. A to je Bolek Polívka. Na jehož 50. jsem dokonce byla pozvaná. Tančila jsem ve Valašském pánském kroji s podvazkem na noze.
Zážitky s ním byly úplně neuvěřitelné, protože vlastně já Bolka si pamatuju ještě, když studoval v Brně. Odstla jsem se na nějakém večírku a tehdy mi řekl: ty jsi pěkná baba, dokonce máš i mozek, ty si vezmeš idiota. A měl pravdu. Papírově jsem vdaná 24 let. Asi tak, já jsem si nechtěla tohoto člověka vzít. Bohužel jsem měla rizikové těhotenství a strávila jsem ho v podstatě celé v nemocnici. Tak za mnou běhal do nemocnice a každý den mě přemlouval, ať si ho vezmu. A když jsem říkala, proč jsi mě chodil otravovat do té nemocnice a chtěl jsi mě vzít, když jsem tě nechtěla, tak odpověděla, to dobře ti tak, neměla ses nechat přemluvit. Neustále ho mám na krku, neustále se stěhuje k nějaké ženské a neustále se mi vrací do baráku. Milovala si někoho viac ako jeho? Či si milovala viac ako jeho někoho? Jsem se zamilovala v 38 letech do Itala. Ale před 7 lety vystřídal jeden pán, se kterým vlastně jsme přátelé do dneška, ale bohužel je ženatý. Ale 7 let a něco jsme spolu. Akože si spolu? Jako milenci. Napriek tomu, že on je ženatý a ty si vydatá. Ano. Tak já jsem vydatá papírově, kdežto on je ženatý normálně. To znamená, že jsi zamilovaná momentálně? Momentálně 7 let. Čiže miluješ? Ano. To je super. Jinak bych s ním nebyla. Nevěděl šohajek, že falešná jsou. Začneme, ako jsi se s ním zoznámili. Přes kamarády. Přes známé, přes kamarády. Poskytuje ti tu pomocnou ruku? No to ne. Občas si sejdeme někde, pokecáme o problémech, ale... Viete mi povedať niečo aj možno trošku negatívnejšie na sebe? Samozřejmě, no. Má takový pocit, že život se jim nějak nevydařil, že se jim nějak nedaří. Čo je naopak to, čo na Slavke naozaj najviac milujete? Je s ní sranda, takhle ve společnosti. A v soukromí? Soukromí ne. Soukromí ne. Mali ste o ňu niekedy záujem? Tak já myslím, že nejsou její typ. A ona je váš typ? Tak mně se líbí, to je jako... Zatúžili ste niekedy po nej? Myslím, že ne. To by se nedovolil. To je daná. Jsou ženatý, to se nedělá. Viete si to predstaviť? Že bola vašou milenkou? Ani moc ne. Takže nevzali by ste si ju na krk? Věděl šohajek, aká příčina. Jak dlouho vlastne tá roč vykonie? 4 roky? V Jukoně 2. Už 2 roky. A tam sa ti páčilo? V Jukoně? Za prvního majitele 100%. Teďka to je 3. majitel a odírat.
mě ošidíš zase. To bych si Slavinka by nedovolila. si to nedovolila. Šidí tě, Vítě? Ano, ona mě Naval šidí. to tam, hoď mi to tam do výstupy. No, ne, já jsem... Hajzle, ty harpagone, ty Ano. barko, lako máš, víš. Já Honem, jsem- hoď to tam. Ne, Na čo sa udialo? S týmto majiteľom. Tak s tímto třetím majitelem všechno bylo v pohodě. Chodila jsem do práce úplně nadšená, z radostí. Teďka tam chodím s takovou nechutí. S ní při příchodu do práce jsem na baru našla lísteček Slávy Kurňa, co se děje, malá tržba a sekty všechny. Měla by si se nad sebou zamyslet. Teda jsem se zamyslela, přestala jsem pít, tak nevím, co si vlastně přeje. Prostě nepřímo, ale naznačil mi, nebo jsem si já připadla podle těch řečí, které vedl, jakože jsem zlodějka. Tak to byla jedna věc, která mě teda úplně vykolejila, protože jsem v životě nikomu nevzala ani desetník a toto je pro mě absolutně katastrofa. Čím více člověk snaží, a čím víc prostě pro toho majitele dělá, tím je to horší. Si šťastná? Ne. Jsem šťastná, mám nervy, zničené, suchá bruzna nervy. A čo ťa spôsobuje nešťastnou? To je takový nekonečný příběh, o kterém jsem už vyprávěla. Jak se mi vrátil manžel, kterého vykopala přítelkyně domů. Moje nepořádné dítě, můj nešťastný tatínek. A spoustu nešťastných lidí kolem mě, které musím poslouchat. Ovšem oni poslouchat vůbec nemají zájem. mě, když kurva přepadli ještě na Drž hubu, sady prosím tě, můžeš a chvilku držet šel ryba? jsem k soudu a měli jsme jet na malou Už fatru, víš, proč jsem kurva. tam včera nechtěl. Víťo, můžeš chviličku, A prosím? čekal jsem tam a pak jsme s mladou v noci tam šli kvůli nějakým debilům, kteří mě přepadli tady, kurva. na Jak to, že jižní ses stranu. tak rychle vychcal, vole? Takže pravíš, že šťastná nie si. A tvoj vzťah s tvojím priateľom ťa nerobí šťastnou? To jsou šťastné pouze momenty, to není budoucnost, to je o ničem. To je jako s ženatým člověkem, který vím, že nikdy nezestárnu, s kterým vím, že nikdy nestrávím víkend, tak to jsou věci, které mě nemůžou dělat šťastnou. Šťastné jsou jenom ty momenty, které jsou momentální. Které prožívám ten moment, který prožívám. Cítiš sa ako prázdný člověk občas? Jako prázdný ne, ale jako strašně osamělý. Podľa seba žiješ ty plnohodnotný? 100% ne. Ale čo vnímaš ako plnohodnotný život? Skvělou rodinu, skvělé děti. Prostě partneři, kteří žijí jeden pro druhého. To je rychle. Tolerance. Určují všechno spolu, dělají naprosto všechno spolu. To si myslím, že je plnohodnotný život. A to nemáš? To jsem ani nikdy neměl. Miril, kto si?
To ani nevím vlastně, kdo jsou. Okolo hradišťa voděnka teče. Jde k nám šohajek, co si mě nese. Nese mě lásku, svázanou v šátku. Milovala som ťa, svatý obrázku.